To jsou podle mě otázky jakoby pro nějaký děti, jako to tady ty kluci vůbec neřešejí. Rolincová je normálně v podstatě ve svý třídě nějaká, má nějaký jméno, Týna je úplně báječná, jakoby, já nevím, tam jakoby, to je prostě věc, kterou bych já vůbec neřešil, úplně jiný pohled jediný třeba bych řešil, jestli Rolincová umí zpívat, tak abych tam nešel, protože si myslím, že je málo hát prostě ta holka, že víc jakoby chce než může, ale jestli jako někdo ztratí nějaký kredit, to bych já bych vůbec neřešil tady ty věci, to je ještě jednu otázku, myslíte si, sorry, že som ťa vlastne zrušil, ale myslíte si, že keby som dostal ponuku urobiť nejakú proste spoluprácu s nejakým hudobníkom, mal by som sa k tomu postaviť typu, aký to bude mať dopad, respektíve či mi to nejakým spôsobom kredit mi to, alebo ako fakt serem na to, normálne serem na to. Nuly, čo sa striedajú a strieľajú, no nemajú terč, majú odídu preč, nuly dostali priestor, one všetky našli svoje miesto, máte 24 hodín za deň a preto medzi nami stálými menami, tak čo tu chceš, si trochu zvedavý, na hip-hop čo ti predali, noha na pedali a dole kopcom, dneska sa nevyznáš a zajtra už chceš mi byť vodko, svoj apetít, dá precíť elementy, potom možno pôjdu zberať také vety a veci a dovtedy pre mena ste stále deti toys, alebo č***aci nuly, ktoré zmenili svoj kroj, prichádzajú, taký sme tu predtým nevydali, tak ktorí zostarli, ostatní sa zase rozsypali, veľa fetu do hlavy a ctí, došli sem jedinci, plniaci sny, došli sem, prišli sem. Prečo u obidvoch kapiel je ako keby málo výpovedných textov? Väčšinou je to popisovanie toho, čo robíte, že hráte, máte radi to, čo robíte a ste radi, keď je plný klub a keď si ľudia tancujú a je tam málo takých pesniček, napríklad ako bol Nácek. Jako je to výpověď mě právě naopak nebaví. Prostě já třeba psát o tom, že je plno lidí a že to je skvělý, to mě prostě moc třeba doma nemůžu se stimulovat k tomu, abych psal text o tom, že je skvělý, že mají lidi ruce nahoru, protože tam ty lidi ruce nahoru nemají. To je track, který napíšu v autobuse nebo v mikrobusu, když pojedu domů z nějakého dobrýho koncertu. Ale tohle to je prostor, který bych dal třeba jedný nebo dvou písničkám na jednom albu, ale jinak jakoby výpověď je pro mě spíš víc důležitá. Nácek se ubírá směrem, jakým se ubíral Pašerák. Je to věc, která je jakoby real, je to doopravdy a lidi tomu věří. Já jsem někomu z nich to neříkal, že to se stalo, ale prostě to poznají. Je to příběh, který je vyprávěný s detailama a proto jakoby lidi na to slyšejí, protože ví, že tohle se může stát jakoby komukoliv. Nácek je cesta, která je tím směrem a je to ten směr, který bych chtěl využívat i jakoby do budoucna většinou. A tohle nebyl dobrý nápad, už si ani nespomínám, koho vlastně napadlo dělat si výlet směrem na západ, do země tulipánu, mlýnu a šopu, do země pod hladinou, země vysokých stropů a to tě neunaví, holandská krása, tam je to k***a baví a pořádný brka, se klidu balí, no a fízl den je v pohodě, tak tě nezbalí. Přijeli jsme do kofí a šli jsme hnedka na běh, na odprt si vychutná jen zapálený znalec, po nějakých 2 hodinách, když rozplynul se dým, já ze svý hlavy nedostal jsem ani jeden rým. Koukli jsme na dalšího masitýho špeka, ani za boha jsme nevěděli, co nás čeká. Kdyby jsme to věděli, tak sakra věřte tomu, že nevzali bychom si ještě 2 kila domů. Vzali jsme si vážení a 2 kilička vážení, viděli tu balení a na domách zvolení. Nevypadli jsme z coffee shopu na denní světlo a nevnímali vůbec nic, no všechno ve mně kvetlo. Nakopli jsme naši káru na první pokus, z veterána našeho byl nadupaný Lotus. Odveze nás domů, my budeme rádi, máme 2 kila za ulici, všichni kamarádi se složili se s náma na ten výlet, ale najednou slyším houkačky za náma kvílet. Co se kurva děje a kdo nás sakra psknul, já přeju si, aby ten policajt majáky zhasnul. Kam jsme dali kouře, nikdo je nemá, nemůže si vzpomenout, moje hlava vyhulená. Už jsou tady, už nás pohledávaj, něco asi našli sáčkem nad hlavou mávaj. A tak jsme pěkně v p***či, půjdeme do lochu, do německý basy kvůli hulení trochu. Našli u nás vážení, a 2 kilička vážení, viděli tu balení a na domách ke zvolení. Našli u nás vážení, 2 kilička vážení, viděli tu balení a na domách ke zvolení. A tak tu něm v plase, o čase nemá
mám pojem, osud je pěkný prase a já mám ten dojem, že domů se asi dlouho nepodívám. Posedím si plátku a tak si zpívám o tom, jak jsme jeli do Holandu na exkurzi. Teď mám pěkně zadarmíko německý kurzy, dal bych si brko a mám letos kažený. Pašovali kilíčka vážení, vzali jsme si vážení, dvě kilíčka vážení. No myslím, že každá skupina si repuje o tom, jaký sú, čiže keď niekto je na ulici, a to nie je žiadne klišé, a zvyčajne sa práve stretávam s tým, že niekto to hovorí, že nevyrastajú v Bronxe, že o čom repujú. Kopec ľudí, kopec repových, ktoré poznám, vyrastajú na ulici, majú na hovno život, repujú taký rap. Akože tak to je naozaj. A kopec ľudí má dobrý život a repuje taký rap. Ako není to vôbec, aby sa to negeneralizovalo, že to je nejaké klišé proste, v ktorom si idú podľa vzoru Ameriky. Ja naozaj poznám skupiny, ktoré vyrastajú na ulici, ktoré sú polobezdomovci a tak. A tak repujú. Čiže každý repuje asi to, čo žije. Alebo respektíve je tým ovplyvnený minimálne. Čiže keď má niekto super všetko, tak aj ten rap je taký pozitívny. Hlavne je to asi aj o tom, že človek zase na druhej strane nepríde domov a nemá chuť stále proste robiť len nejaké hlboko tematické veci. Niekedy je to o tom, že má človek dobrú náladu, napíše ľahší text vyslovene, niekedy je to o tom, že potrebuje niečo do seba dostať, tak napíše zrovna text, ktorý proste jemu vyhovuje. Spája nás to čarová na barov, spája nás hudba, drží jak slučka, drží nás pokope, kým nezme pochode, hudba je pochodeniu, zapaluje pochode. Drží nás hudba pokope a preto vreto tu, našli sme spôsob zábavy, nehráme v recotu. Byt je mocný, jak Herkules ničí pechotu, slepcov bez názoru tým, že ničí slepotu. Rozdeľujú nás celé veci, a je to tu, ako na fronte, denne, mre to tu. Rozdeľuje na predzenosť a zreto tu, triedne boje, nechutné ochotu a nelen tu koreňa správy, koreňa média. Vietor tu, rozvirú, bo vietor chcú, bo vietor sú. Rozdeľuje nás pocit moci, pomoci si sú, viacerí tlapnúť, sami často moc nezvládnu. Rozdeľuje nás naše nálady, čo nás náladí v snu, no každý má inú príležitosť, keď vidí, mu je jedno, čo radnú. Rozdeľuje nás bezmocnosť, až pridávame význam dňu, pritom je významné, čo sa odohráva len v duchu dnu. No drží nás hudba pokope a preto vreto tu, nech sa deje, hoď čo sme nad vecou, nejak má co tu. Je jedno kto, je kto, no asi chce to tu Viagru, nech ten za pizzu viac šuka, bo nuda je to tu, hej? Spája nás to čarov, autách a barov, spája nás hudba, drží jak slučka, drží nás pokope, dnes sme pochode, spája pochodeniu, zapaluje pochodne. Amos si myslím, že mají blíž k mý představě o hip-hopu nebo k mým takovým parametrům kapel, který mám rád. Mluví hodně sobě, trošku se vychloubají. Myslím si, že by určitě měli přidat v tom, v čem se říká názor, v tom, čem se odlišují vlastně od té šedivý masy. Potřebuji slyšet víc o nich, víc jejich konkrétních názorů na svět, víc jejich konkrétních nějakých přehů, který jsem neslyšel. Scházel mi tam taky trochu jako moment překvapení u nich. Jako... A v čem to teda bylo dobrý, když ti tam scházelo tolik věcí? Bavili mě třeba hudebně, hodně hudebně. Ja sa ťa ešte opýtam, že ty si hovoril, že počúvaš hip-hop dlho a že je to väčšinou vychloubání. Bolo to tak vždy, aj keď hip-hop absolútny underground, potom keď hip-hoperi zbohatli, tak samozrejme je jasné, že keď si to niekto odtrpel, tak sa potom rád tým chlúbil. To je od 70. let, jakoby je to ve všech filmech, kdy stojí ve Valstylu naproti sobě lidi a říkají, že jsou lepší než ty ostatní, jako to je základ hip-hopu. V podstatě rap je egocentrická záležitost, jinak to nemůže. Čo? Ostrava! Máme radi to naživo, čiže neporno, skôr zažiť to naživo. Koncerty pripraviť a nekaziť to, plus freestyle. Nechcel, není to jak pravidko, nech ťa baví zažiť to naživo. Jebna to, čo ťa predtým ťažilo. Dôležitý je ten zážitok, čo sa zažilo je viac než, že si zas bol po 1000-krát s chalami na pivo. Dnes ťa AMO nabilo, to chce, aby sa to zapilo. Drink aspoň za kilo, nechci, aby sa na tebe šetrilo. Nikdy bav sa, lebo keď už tak dnes je tá šanca. Trocha života, nech sa tá tvoja partia vymotá. Dneska to najlepšie, čo z reprakov sa ti až ligotá, vieš? Tuto páňa ja spoločne chodevame za vami z krát do krát, zažívame kopu srandy a to nás spája. Sme autori textov, autority, naživo hrávame, tu sú naše beaty, aby ťa to tu s nami aj bavilo, a to množstvo drinkov nezabilo. Zjaveme na vás a to naživo, chce sa baviť, není nič, čo by bránilo, poďme. A veľký hazard. Právě to, čím je vlastně většina hiphopové produkce současné docela splývá, že je to tím, jakože my teď děláme ten hip-hop a nic jiného než hip-hop vlastně nemá tu úroveň
a je to ten mazec a tak podobně. Přijde mi to stejný, proto vlastně třeba Bowwave jsou víc, mám dojem,